Tak jo, tak ahoj, já vás tady vítám na přednášce o tvorbě muziky v Linuxu. Já jsem Michal Souček, kdo mě nezná. A hned na začátek bych teda rád řekl, že nejsem ani žádný profesionální zvukař, ani zdaleka profesionální muzikant. Hraju v takový naprosto v zásadě nezáživný punkový bandě, ještě s tamhletím člověkem ten bubnuje. A nejsem ani nějaký jako vyloženě profesionál ohledně Linuxu. Jo. Nicméně tohle všechno jsou věci, které mě zajímají, o kterých se zajímám. A byl bych, nebo někdy mě i trošku štve, že jako spousta lidí je vlastně ani nezná. A tak mým hlavním cílem té dnešní přednášky je dát světu, respektive vám pár, co jste tady, a pak dalším, co se to budou prohlížet na záznamu, vědět, že tohle, co tady existuje, že to lze použít občas. Mě to třeba teďka několikrát spadlo. A že to tady prostě je a jde to. Moje přednášku, no už se mi to zase nehejbe. Přednáška bude takový, skoro by se dalo říct, po cyklech. První bude takový teoretický, kde řeknu čistě obecně věci, prakticky se tam o Linuxu nebude mluvit. Druhá část bude o něco praktičtější, tam představím ty jednotlivé Linuxové programy, jak to použít, prostě v zásadě jakýkoliv prerekvizity, možnosti, software, všechno okolo toho. A pak, když, co jsem udělal, nevím, a pak, když bude čas, tak bych rád udělal takovou nějakou krátkou ukázku, který nahrál nějaký strašně, jako třeba čtyřtaktový prostě pseudosong, pár taktů, dva akordy a jedem, jo, ukázku toho softwaru, jak to zase, jak to použít, jak to propojit a podobně, protože ten Linux, respektive některé ty nástroje, nabízejí docela zajímavé možnosti a bylo by škoda o tom nevědět, ale celý jako to chci brát spíš jako opravdu nakopnutí pro nějakou budoucí cestu, než vyloženě návod nebo něco, že by to bylo správně. Spoustu věcí v zásadě taky nerozumím, takže občas se může stát, že budu mluvit trošku z cesty. O čem to nebude, jak píšu, nenaučím tady nikoho hrát, nenaučím někoho zpívat, nikdo ode mě nepochopí hudební teorii, neřeknu nic o tom, jak prostě všechny ty efekty použít správně, aby výsledek zněl dobře. A obecně tohle prostě, tohle už člověk musí zvládnout sám, pokud je špatný hudebník, dobrou skladbu nenahraje a nikdy by navštívil milion mých přednášek a milion přednášek od Michala, co bude přednášet za týden. Tam doporučuji každému, kdo má zájem o zvuk, hudbu a podobně, navštívit taky, protože ví toho hodně a myslím si, že ta přednáška bude určitě přínosná, já tam jdu určitě. Takže první část o teorii. Co je vůbec ta hudba? Spousta lidí by tak jako řekla, že to může být nějaká melodie, harmonie, občas nějaký ruch, hluk. Nicméně slyšel jsem i takové věci, kde prakticky to byl jenom hluk. I taková je muzika, jakmile to jednou uzná víc lidí, že to je muzika, tak to prostě asi muzika je. Nicméně nejhezčí definice je přece jenom na Wikipedii. Hudba je organizovaný systém zvuků. Tedy nějak ty zvuky musíme zorganizovat. K tomu se používají různý způsoby. Nebudu mluvit o tom, jak to dělat na papír dneska vůbec, protože to většinou člověk buď to zná, nebo to znát ani nepotřebuje. Jsou to noty, akordy, tabulatory, případně takový matice, kdy na dvourozměrném poli píšete, kdy se co má hrát, na y-ový ose výška, na x-ový samozřejmě čas, tak se docela dobře zapisují bicí. Noty, to asi zná každý už ze základky, že jo. Seznam akordů jsou zase věci v těch notových sešitech, to si tahají kytaristi sebou k ohni. Je to spíš pro písničkáře, úplně rockovou skladbu bych asi takhle tím způsobem nezapisoval. V případě tabulatury, to je zase oblíbený u rockových metalových kytaristů, kdy se zapisují po jednotlivých strunách pražce, na kterých se má struna mačkat. Tak jsem zase zmáčnul to tlačítko. A případně nějaká jejich kombinace. A nebo ta matice, což vypadá nějak tahle, typicky v softwarech. Je to, tady tahle je ta výška a pak ty jednotlivý obdélníky jsou daná nota, kdy se má hrát a jak dlouho se má hrát. Kdyby ten obdélník byl naprosto přes celou obrazovku, tak to bude jedna strašně dlouhá nota. Jenomže noty nehrajou, že jo? Prostě když si někam napíšu noty, tak skladbu pořád nemám. Takže potřebujeme něco podle těch not vytvořit. A když něco vytvoříme, tak to bude zvuk. Co je zvuk? Zvuk je mechanický vlnění. Já když tady mluvím, tak se mi tady klepou nějaký hlasivky v krku a
vydává to hluk, když tady v repráku se klepe membrána, tak to vydává taky zvuk. Samozřejmě vznikají zvuky i trošku jiným způsobem, vibrováním vzduchu třeba ve flétně, ale to je opravdu mimo rozsah téhle přednášky. Důležité je, že člověk ho slyší jenom na frekvencích mezi 20 a herci a 20 kHz, což je tak trošičku zjednodušený, protože těch 20 Hz asi dost už neuslyšíte, spíš ucejtíte, když to bude mít dostatečnou amplitudu. A 20 kHz, pokud to člověk slyší, tak spíš má nepříjemný pocit, než by něco slyšel vyloženě. Zvuk, když už vznikne, tak ho potřebujeme sejmout, protože k čemu nám je zvuk, když ho nic nesnímá. Takže zvuk se snímá mikrofonem, různýma snímačema, na kytaře to jsou elektromagnetické snímače, to jsou tyhle ty věci tady tahle. Jak vibruje struna v magnetickém poli, tak se to magnetické pole mění, zachytává to cívka a to pokračuje dál do různých zesilovačů. Stejně tak v mikrofonu, tam se teda klepe celá cívka, připojená na membránu a zase vzniká nějaký napětí proud, který potom člověk pošle do nějakého zařízení, který ho zdigitalizuje. Předtím samozřejmě potřeba mít předzesilovač, bez něj ten zvuk bude stát za prd, nevyužijete celý dynamický rozsah, bude to buď zašumný nebo zkreslený. Prostě předzesilovač je důležitá část, ale jak říkám, to je zase další věc, která už je naprosto mimo rozsah téhle přednášky. To, co vytváří ten digitální záznam z toho analogového signálu. Analogový signál je například to, co jde z toho mikrofonu, z té kytary, z čehokoliv, tak se jmenuje analog to digital převodník, konverter. Existuje i opačný DA převodník, který zase z digitálního signálu, prostě z jedniček a nul, udělá nějaký analogový signál, který se časem může stát tím, co třeba pak se tady bude hrnout z repráku. Ta digitalizace probíhá vzorkováním, což je proces, který musí probíhat periodicky, ideálně co nejčastěji. A u něj je důležitý vzorkovací frekvence, která musí být minimálně dvojnásobná proti nejvyšší frekvenci, kterou chceme snímat. Je to takzvaný Shannon-Nyquistův teorém, pokud se nepletu, nejsem zase v té teorii až tolik zběhlej. To jsou všechny ty 44 100 Hz a podobně, jak má třeba to audio CD. Dneska se nahrává i na daleko víc. Vhodný je pak při tom nahrávání mít vzorkovací frekvenci dvojnásobnou, protože se to líp downsampluje, než nějaký 48 000 Hz se na 41 100 bude downsamplovat daleko hůř. Můžou tam vzniknout naprosto podivné artefakty tím downsamplováním. Proto je lepší mít ty frekvence ideálně v nějakém celočíselném násobku. Nicméně osobně já nahrávám, když teda nahrávám, tak jedině v té frekvenci, kterou pak použiju. Typickým DA převodníkem je zvuková karta. Tohle je třeba zrovna M-Audio Fastrack Ultra 8R, kterou nemám, ale chtěl jsem si ji pořídit a někdo mi ji vyfouk z bazaru dřív, než jsem to stihnul. Tady je důležitý pohovořit o latenci, což je zpoždění, který ve chvíli, kdy člověk zpracovává vlastně jakýkoliv signál, tak nastává. Už jenom tím, že tady ode mě sedíte někdo třeba 3 metry, tak vzniká určitá latence mezi tím, co já promluvím a kdy to dojde k vašim uším. Zvuk v takovém tom standardním prostředí při těch 300 metrech za sekundu urazí za jednu milisekundu 30 cm, to je asi takováhle vzdálenost, jo? Takže takový ty lidi, kteří tvrdí, že prostě 3 milisekundy slyšej a pak si stoupnou 5 metrů od kytarového aparátu, asi bych je nebral vážně. I když tvrdí někteří lidi, že prý bubeníci i takovýhle 3 milisekundy, 5 milisekund dokážou slyšet a že jim to vadí, nicméně vzdálenost třeba od kopáku je tak asi tak na ty 3 milisekundy. Takže kdo ví. Latence samozřejmě vzniká v celém tom řetězci, tedy už od místa, kde vznikne zvuk, až po místo, odkud vylejzá ven. Je to hlavně důležitý ve chvíli, kdy člověk ten zvuk chce zároveň slyšet, například v případě nějaký, že tam budou prohnaný efektama, anebo když bude hrát na nějaký klávesy, tak opravdu co nejdřív, aby se to zmáčklo a hnedka to hrálo. Jak je to napsané na slajdech, cest, kde může nastat zpoždění, je víc, nebude tady vyjmenovávat.
Důležité je, že některé zvukovky, třeba ta, co tady mám, já si moc nezvednu, protože k ní připojených několik kabelů, mají hardwareový monitoring, tedy že prakticky signál do nich vleze a bez jakýkoliv zpracování dokáže zase jít zpátky do sluchátek, což je důležitý pak třeba pro toho muzikanta, aby se slyšel zároveň ještě s metronomem. Bez toho se prostě hrát nedá, koukat na obrazovku je nemožný. Respektive podle toho nejde hrát, podle nějakého oblíkání. Nicméně můžou nastat chvíle, kdy není co nahrávat. Potom je ten zvuk potřeba nějakým způsobem vytvořit. Způsobuje hodně. Jedním z nich je syntéza zvuku, což jsem si ještě donedávna myslel, že to je relativně taková jako snadná věc, ale jak mě Michal, o kterém už jsem mluvil, bude tady mít přednášku za týden, přesvědčil, tak je to něco poměrně složitýho, hromada matematiky. Jedním ze způsobů je ta syntéza, to dělá takzvaný syntezátor. To, možná už jste někdy někdo viděl všechny takový ty na koncertech, jak na něco hrajou, tak často to jsou právě syntezátory, že z nějakých analogových oscilátorů postupně vygenerujou finální zvuk, který třeba připomíná piano, nebo je to dokonce i vlastně ne připomíná, ale zní jako piano. Syntezátor může být buď to hardwareový nebo softwarový. Ty hardwareový se pak dělají samozřejmě na analogový, to jsou, nechci říkat ty starší, ale začínalo to analogem, dneska už jsou i digitální. A nás nejvíc bude zajímat software, protože mluvíme o Linuxu, chceme to mít všechno zadarmo, protože máme jenom na zvukovku, tak se bude mluvit o softwarových syntezátorech. Další z možností je sampling. To je věc, která taky jsem myslel, že je jednoduchá, ale není. Nicméně v zásadě jde o to, že člověk použije místo oscilátorů nějaký už před vygenerovaný samply, nebo vygenerovaný, nahraný třeba, a ty nějakým způsobem zase dál zpracuje. To je asi nejjednodušší příklad, kdy je to bez nějakého zásadního zpracování. Jsou různý mašinky, které generují bicí na zvuky, zvuky na bicí. Nějakým způsobem nahraný. To tady dneska budu taky takovou věc ukazovat. On to asi není úplně sampler, nicméně princip je tam relativně podobný v tom, co pak leze ven. Tomuhle všemu by se dalo říct virtuální nástroj. Prostě nástroj, který fyzicky nemáme, ale fyzicky ho nemáme, nicméně dá se nějakým způsobem simulovat. Některý nástroj jdou simulovat líp, třeba takový Hammondy, to prostě člověk nasimuluje celkem snadno. Naopak kytaru, do dneška jsem neviděl žádnou simulaci, která by opravdu simulovala kytaru, protože se to nedá už jen z důvodu, že do té kytary se dá mlátit tisíce způsobama. Takže fakt blbě se to simuluje a ty nejlepší simulace stejně zní prostě hrozně. Všechny tyhle ty virtuální nástroje řídí, nebo se dají řídit pomocí MIDI. MIDI má spousta lidí spojený s takovýma těma zvukama z těch starých her, s Duma, Duke Nukem a podobně, což je poněkud špatná představa, protože tenkrát, no, respektive oni ty lidi nic jiného neznají, ale MIDI toho dokáže daleko víc. V překladu, co to je jedno. Důležité, že MIDI dokáže ovládat ty nástroje, ale dokáže ovládat i krom zvuku světla, dokáže ovládat aparáty, prostě existují přepínače, do kterých bouchnete, a ono to odešle MIDI signál někam a přepnou se různý vstupy, výstupy, nějaký takovýhle věci. A dokáže to ovládat samozřejmě software. Pokud jde o software, tak určitě se spousta lidí setkala se standard MIDI filem, většinou na Windows to mělo příponu MID, a když to člověk bouchnul do toho, tak to hrálo takový ty melodie, o kterých jsem právě mluvil, že vlastně měli pocit, že tohle je to MIDI a že MIDI je vlastně k ničemu, že lepší jsou MP3. Tohle jsem mnohokrát slyšel, opravdu. Zdrojem MIDI dat může být spousta věcí. Třeba MIDI kontroler, to je například, tady mám půjčený od kluků, co tady dneska natáčej, Korg Nanocontrol. Má to několik faderů, chtěl jsem původně od Behringera mít něco, co má motorizovaný fadery. Tedy, že já změním softwaru a ono se to hejbe na tom a podobně, nicméně tvrdili, že probíjí, a i přes tady to varování jsem ho zkusil zapojit, nicméně nefungoval vůbec, ani se nedosvítily kontrolky. Dalším takovým MIDI kontrolérem je například tohle, což je Garage, to nemůžu moc otočit, obrát normálně, Garage MIDI Mini Key,
Garážký mini, tak, od Miditeku, který zase jako slouží právě pro tu muziku. Tohle to slouží spíš ovládání softwaru, typu zapnout u tohohle tracku solo, hlasitosti a podobně. Tamhle to zase k tomu hraní muziky. Výborný to je třeba pak při skládání, že člověk prostě bouchne do akordu na té klaviatuře a rovnou se mu to zapíše do notačního softwaru. To tady pak ještě budu ukazovat. Potom MIDI nástroje. Tohle to se taky dá trošku považovat za MIDI nástroje. Existují bicí moduly, existují kytary se speciálníma MIDI snímačem a to všechno umí produkovat MIDI data a pak zase to použít v tom softwaru. Notační software, když mám prostě v počítači software, tak tam jsou různý sekvencery, do kterých si něco naklikám, případně využiju předvytvořený a ono mi to pouští prostě po MIDI line, MIDI data a pak podle toho dokáže třeba hrát zase nějaký synťák úplně externí, hardwareovej. Jo, není to nějak omezený. Mimochodem zajímavý, že tenhle protokol MIDI vzniknul snad někdy v roce 83 a do dneška se drží, než říkám, v nezměněný podobě, ale standard General MIDI byl vydaný v roce 93, myslím, a troufnu si tvrdit, že je do dneška jeden z nejpoužívanějších. Takže už je to nějaká řádka let a furt se to používá a furt to nějakým způsobem, než říkat, nezaostává, ale je to použitelný i pro dnešní potřeby. Cíle MIDI dat jsou zase naopak věci, které většinou tvoří zvuk nebo nějakým způsobem jsou ovládaný. Ať už to jsou softwary na nahrávání, synťáky, samplery, bicí automaty, případně ty aparáty, u kterých se dá přes MIDI přepnout kanál, takže místo čistého začne hrát zkreslený. A takové věci, světla, to jsem nikdy ještě neviděl použitý, respektive nebyl jsem u toho blízko, asi jsem to viděl použitý, ale osobně jsem v tom nějak neparticipoval. Ovládací prvky softwaru, to pak budu ukazovat, že to spojím s tím KORG nanokontrolem a budu ovládat třeba hlasitost, případně jestli skladba hraje sama. Další důležitou věcí jsou efekty. Každý zvuk, který nějakým způsobem vznikne, tak často ještě není třeba úplně dostačující. Někdy je potřeba různě zvýraznit frekvence, případně ho oříznout nějak tiší hlas, nějaký šum, případně přeslechy třeba z jiných mikrofonů při nahrávání bicích, nebo naopak ho zkomprimovat, když prostě, já například, když jsem teďkonc nahrával basu do jednoho songu, tak jelikož neumím na basu hrát, tak chvilku to bylo strašně nahlas, chvilku to bylo potichu, tak existují kompresory a tyto přiblížejí nejtiší a nejhlasitější zvuky blíž k sobě. Jo, prakticky od nějakého určitého thresholdu, nějakého prahu, začne komprimovat ten signál třeba na polovinu. Zase jsou efekty analogový. To tady mám, jestli zjistím, kde jsem to položil, tady. Tohle je třeba zrovna kytarový efekt, analogový delay. To dělá, že když do toho pustím nějaký zvuk, tak ho to po velmi krátké chvíli, řekněme pár milisekundách, si to chcete nechat kolovat. Je to bez baterky, takže to nemůžu předvíst v akci, jako adaptér taky nemám. Teď jsem zapomněl, že jsem skončil. Jo, že to je delay a že zopakuje po pár milisekundách, myslím, že tady ten umí až ke 450, to, co bylo zahráno a dokáže to opakovat, že to vytvoří nějakou ozvěnu. Je to jeden z druhů efektů. Tohle je čistě analog, jsou efekty i digitální a tam digitální efekty se pak dají rozdělat ten hardware, software. Zase se dneska budu zabývat čistě těma softwarovejma, protože hardwareový tu nemám a hardwareový většinou stejně nějaký peníze. Softwareový se v hodně dobrý kvalitě dají sehnat zadarmo, často i open source. Tyhle ty efekty, ty digitální, se dají zařadit pod DSP, Digital Sound Signaling Processing. Já jsem napsal sound, což je chyba, to je signaling. Digitální zpracování signálu. Je to podmnožina, protože i patří do toho obraz, patří do toho spousta dalších věcí, které já tady nemůžu ani nebudu, protože jsou absolutně mimo téma přednášky. Softwarové efekty jsou, dá se říct, více jeho druhu. Na Windows dominujou hlavně, nebo ne, dominujou. Nejznámější takový v té amatérštější sféře jsou asi VST nebo VSTi, VSTi Instrument.
to už je zase ten digitální instrument. VST jsou efekty pro Windows, myslím, že to je od firmy Steinberg pro Cubase, kdysi dávno. Dneska už to existuje ve verzi 3, což neviděl jsem to vůbec, nevím, co to umí, ale prý je to strašně nadupaná věc. Je to vlastně prakticky jenom API, by se dalo říct. Takovéhle efekty nicméně potřebují nějaký software, který bude přijímat zvuk, předá to efektu a vezme si ho zpátky. Většina těch efektů neběží sama o sobě, nejsou to standalone aplikace, i když mnoho z nich, některý, který tu budu ukazovat, takový jsou, dokážou běžet i sami o sobě. Na Linuxu jsou nejčastější LV2 efekty, respektive je to takový otevřený standard pro audio efekty, což je LV2 je spojení LADSPA, což je starší verze toho API, a DSSI, což je něco jako VSTI, tedy instrument. DSSI se myslím čte DIZI. To je jenom tak pro zajímavost. No a tady jsou na ty virtuální nástroje. Tam jsem bohužel už nestíhal nějak moc prozkoumat, co všechno, kde se nabízí. Tak tam ty VSTI, ty jsou tak... Mně přijde, že jsou jako nejznámější, ale asi by mě kde jaký profík vyvedl z omylu. A na Linuxu pak to jsou ty DSSI, DIZI. Pokud jde o nahrávání, tak to je pak ta věc už na konci nějakým způsobem, nebo ne na konci, spíš tak někde uprostřed toho všeho, z toho se většinou řídí tak nějak všechno. Dřív to bývávalo různě napáskový systémy, to byly mašinky, které měly třeba prostě 8 pásek, nebo respektive 8-stopej nahrávač, ono to nemělo 8 pásek, mělo spíš pásku s 8 stopama a na to se to nahrálo. S tím byla práce asi docela náročná, nikdy jsem to nedělal, ale co je jistý, že to všechno bylo strašně drahý, protože prostě nebyly žádný ty softwarové efekty, všechno člověk musel vyloženě mít hardwarově, když chtěl echo, musel mít echo, reverb, což je takový dozvuk, já nevím, tady v té místnosti to moc není, taková ta ozvěna, která vznikne v místnosti, ne taková ta hej, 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 ale taková ta takový ten dozvuk, asi víte, o čem mluvím, tak ta se dřív dělala tak, že měli dlouhatánskou místnost, na jeden konec umístili reprák, na druhý mikrofon, reprák něco zahrál, na druhé straně se to snímalo a tak vznikal reverb. Dneska to zvládne věc, která má 50 kilobajtů a příponu SO. K tomu se dneska používají takzvaný DAW, Digital Audio Workstation. To je taky poměrně všeříkající název, protože se tímhletím názvem označují jak hardwarové věci, které jsou prostě, na kterých se dá toho dělat spousta, mývají i klávesy a podobně, tak software, který taky toho dokáže dělat strašně moc, ale většinou jenom třeba v případě toho Linuxu, dělá jenom jednu věc dobře a zbytek je takový nic moc. Ale všechno se to označuje tímhletím slovem. Jo, tady, jak je napsáno, většinou takový ty dražší placený, nějakým způsobem se tam dají organizovat ty jednotlivý nahrané kousky, umí to MIDI, takže to posílá MIDI různým těm virtuálním nástrojům, umožňuje to mixáž, pokaždý to umožňuje nějaký export, všechno to smixovat a nacpat do jednoho souboru. Prostředí pro ty efekty tam je, prostředí pro virtuální nástroje, umožňuje to přijímat MIDI, tedy že člověk buší tamhle do kláves, ono to zaznamenává, jak to člověk hrál. Většinou to umí i spolupracovat s těma MIDI kontrolerama, aby člověk nemusel tahat myší, ale mohl pěkně těma šavlema jezdit. Poslední, ve chvíli už člověk má všechno nahraný a smixovaný, tak probíhá takzvaný mastering. Mastering je věc, kterou jsem nikdy nedělal, vůbec o tom nic nevím, respektive vím, k čemu to slouží. Slouží to k nějaký zaprvé k přípravě prostě pro finální médium. Když nahrávám, nebo když si dělám mastering pro audio CD, tak to znamená, že to nějak jsem downsamplu do 44 kHz 100 Hz, že to bude mít 16 bitů, dva kanály. Když nějakým způsobem upravuju dynamický rozsah, to pak vlastně už je zase ta druhá část toho, ta ekvalizace, dynamika, že člověk nějakým způsobem tam vytáhne basy, ubere vejšky, aby to prostě se bylo příjemně poslouchatelné, znělo to dobře jak tamhle na repráčkách z notebooku, tak na tady těch bednách, tak někde na diskotéce. Tohle je i proces, při kterým probíhá, určitě jste slyšeli o loudness war, což je totální ztráta dynamiky, kdy vezmu nahrávku
a celou ji proženou kompresorem, že vlastně celou dobu je hlasitá. Aby byla hlasitá, prostě do rádia to musí jít hlasitý a to je taky úloha masteringu. Dalo by se mluvit o tom, co všechno mastering musí dělat i pro třeba ty vinily, protože tam je to v nějakým způsobem taky složitější, hlavně s tím dynamickým rozsahem, ale jak říkám, to je zase naprosto mimo rozsah týhletý přednášky. O tom možná, když ho poprosíte, tak určitě bude povídat příští týden Michal. Ten je profesionál, takže tohle to už má mnohokrát za sebou. Tak první část je za náma. Já se zeptám teda, jestli má někdo nějaký dotazy k tomuhle. Jestli třeba něco nechápe nebo tak. Všechno dobrý? Tak jo, tak se vrhneme na Linux. Případ Linuxu je takový občas trošku problém, že tam je hromada těch distribucí. Nicméně v tomhle případě to nutně být problém nemusí, protože existují distribuce speciálně přizpůsobené právě jako těmhletěm studiovým potřebám. Já jsem žádnou z nich neskoušel, já frčím na Archu, ale prakticky by neměl být problém s jakoukoliv jinou distribucí, která má real-timeový kernel. Nedokážu říct, nakolik je důležitý, protože mě to bez real-timeový kernelu nejde vůbec, ale já si myslím, že to bude spíš problém někde s mým nastavováním něčím, než vyloženě s hardwarem, ale pokud chce člověk opravdu třeba mít i ten monitoring přes ten software, co nejnižší latenci, tak se bez real-timeového kernelu neobejde. Dá se dostat na latence kolem nějakých 6 milisekund, i míň, když se bude člověk snažit, takže si myslím, že se určitě vyplatí. Real-timeový kernel, co tak vím, v Archu je určitě, pro Debian existují projekty, Ubuntu je vlastně prakticky Debian, takže pro něj taky existuje real-timeový kernel. Ten kernel je pak potřeba ještě trošku potunit, to je zase potřeba vyhledat na wiki. Já osobně jsem zatím pořádně nepřišel, občas tím mám problémy, nevím, co s nima. Já si myslím, že se tu dneska... Jo, to vrčí repráku, už jsem myslel, že je to ten problém. Možná se tu dneska projeví, tak aspoň uvidíte, jak to občas vypadá. Další věc je hardware. To je veliká sranda. Na Linuxu to je malinko jinak než na Windows. Na Windows, když něco připojíte k počítači, tak to většinou nefunguje. Si pamatuju, že na to M-Audio, jak jsem tam ukazoval, tak jsem to jenom připojil k notebooku a slečna, co u toho byla, mi říká, to si budeš muset nainstalovat ovladače, jo? A říkám, nebudu. Zapojil jsem, běželo. Takových věcí je v Linuxu několik a pokud to funguje, tak to funguje prostě skvěle a bude to fungovat dalších 50 let. Na Windows jednoho dne se prostě Microsoft rozhodne, že změní model, driver model API a v tu chvilku, pokud výrobce prostě nedodá ovladač, tak jste bez ovladače, protože komunita to většinou neudělá, nebo respektive nevím, někdy to dělá, někdy ne. To zase v Linuxu není takový problém. Pokud jak tady píšu podpora výrobců plus minus nula, tak je to vyložené, když jsem hledal konkrétní zvukovku a Linux. Nikdy, až na jinou výjimku, jsem nenašel nenašel jsem jedinou zmínku na webech výrobců. Tím jediným výrobcem byly Native Instruments, který měli na webu napsáno, že je reportováno, že jejich zvukovky běží na Linuxu dobře. Jo, to takhle vypadá podpora výrobců. Nicméně zmínili se a je od nich opravdu hezký, že to vůbec jako zmiňujou, že si uvědomují, že tady je i něco jiného než vidle. Ono tady by teď mohla být jako diskuze, já si myslím, jestli tam dokonce na to nemám slide. Nemám. Jsem chtěl krátce i řešit, jestli je Linux právě vhodnej pro takové věci, jako je nahrávání muziky, respektive obecně tvorba muziky, právě z důvodu, že ten hardware občas není úplně ideální. Já jsem si teď třeba zrovna koupil zvukovou kartu, nestála mě úplně málo a zjistil jsem, že na Linuxu prostě neběží. Takže mám takovouhle krásnou věc, asi za 6 tisíc. A když tím jako praštím po hlavě, tak o to bude bolet, tak aspoň jedna výhoda. Doufám, že to někdy prodám, ale není to nic mainstreamového, takže to bude trvat dlouho. Tady je takový krátký výčet toho, co je vozkoušený a vím, že funguje. Nicméně existuje určitě i spousta dalších věcí, které se mě nedostaly do ruky. Já tady mám, že to nefunguje, to je přesně ta věc, kterou jsem si koupil. Já jsem teda krátce googlil, našel jsem velmi málo zmínek o tom
A jediná zmínka byla prakticky, že někdo někde něco jiného rozběhal. Bylo to 4 roky starý, tak jsem říkal, já to zkusím. Narazil jsem, no. Profire, moment. Jo, já jsem tady mluvil o USB zařízeních. V případě FireWireu tam existuje FFADO driver, což je bývalý FreeBob. Bob. Pokračování FreeBob driverů. Co jsem tak koukal na jejich web přímo toho driveru, tak některé věci fungují bez problémů, někdy dokonce i výrobci se chlubí tím, že to funguje na Linuxu, a některé věci jsou maximálně reported to work, tedy někdo říkal, že to funguje, a u některých je vložení napsáno, že to je nepodporovaný. Je to poměrně složitý protokol, takže pokud se do toho nevrhne asi nějaký větší množství lidí, je to bez šance. Já jsem FireWireový zvukovky chtěl jsem vyzkoušet, ale nedostal jsem se k tomu. Vůbec jsem nestíhal, takže to tady mám pouze jako zmínku. V případě Linuxu to není ani tak jednoduchý s tím zvukem. Existuje tam několik, řekněme, i vrstev a různých API. Jedním z nich je Open Sound System, což je taková, dá říct, hardwareová vrstva. Je po určitých, byly kdysi nějaký licenční peripetie, že snad ta firma, která to vyvíjela, se rozhodla, že to prostě začne být proprietární software. V tu chvilku to vypadlo z jádra a někdo se dal do psaní Advanced Linux Sound Architecture, což je věc, která má údajně lepší podporu USB zařízení. Zase pokud něco prostě připojíte k tomu a běží to, tak je to zásluha Alzy. Obsahuje spoustu driverů, bývá na ní kritika, že má příliš složitý API, na rozdíl třeba od toho OSS. Nicméně funguje, má to prý i lepší MIDI a já osobně tvrdím, že bez Alzy nahrávat nejde. Potom je tam druhá vrstva, která nějakým způsobem je nad tou Alzou. Jedním z těch je Pulse Audio, ale vzhledem k sadě feature, co to má, tak je to vhodný spíš prostě pro přehrávání nebo pro takovéhle použití, tedy že ono to umí pro jednotlivé aplikace nastavovat hlasitosti a tak, což je dobrý, opravdu říkám, pro to přehrávání, pro koukání filmů a tak dál, ale pro nahrávání ne. Proto slouží spíš Jack Audio Connection Kit, který má poměrně dost právě těch funkcí vhodných pro to nahrávání. Já myslím, že to tam vůbec mám napsaný. Jo, no to je pak až na tom. Každopádně umí to fungovat real-time, má to tam vyloženě zaškrtávátko, je to dělané, aby to bylo nízkolatenční. Sami autoři jacka tvrdějí, že latence, kterou způsobuje jack, je maximálně 1%. Což ve výsledku při těch, řekněme, 5 milisekundách, no spočítejte si, kolik to je, že jo. To už je celkem neznatelný, asi i pro bubeníky. Většinou se ten jack připojuje na nějaký backend, umí to Alzu, umí to i ten OSS a umí to i na ten FireWireový backend. Tam nevím, jak je to s latencí, co jsem čet, tak prej v případě, že člověk používá FireWire, nemá očekávat dobrý latence. Netuším, neskoušel jsem, ale jde to. Největší síla jacku je právě v tom, že umožňuje propojovat aplikace mezi sebou. Aplikace, která se na jack připojí, tak v zásadě řekne, já mám 5 výstupů, mám 4 vstupy a umím přijímat 50 kanálů MIDI dat. A vy pak můžete pomocí nějakého softwaru si naklikat, že tady ta aplikace posílá do tady té aplikace svůj výstup a odsud sem a takhle dál, až nakonec to prostě doleze do repráku. Já bych tady už mohl teoreticky rozjet první ukázku, ale napadá mi, že nemám asi žádnou standalone aplikaci, tak to nechám na pozdějic. Respektive to někdo pak třeba zdrhá rychle, abych mohl vidět i případně tyhle ukázky. Není. Tak já se nechám na pozdějic. Jak jsem mluvil o tom MIDI, tak u jacka jsem poprvé, když jsem chtěl používat MIDI, strašně narazil. On má takový dva MIDI světy, se dá říct. Ten jeden je to jack MIDI. Jsou MIDI kanály, respektive MIDI transporty, já nech říká kanál, protože MIDI kanály je něco jiného, než to, o čem mluvím. Takže ty MIDI transporty v případě jsou softwarový, tak jsou pod jackem, ale hardware sám o sobě se do jacka nepřipojuje. Takže ten je zase pod Alsou. Takže ve chvíli člověk prostě zapne aplikaci, která má přijímat přes jack MIDI a tamhle třeba ten garážký MIDI,
tak jenom zjistí, že na jedné kartě toho kontrolovacího softwaru má tu aplikaci, která přijímá MIDI data, a na druhý, úplně někde bokem, odkud se to nedá propojit, má ty klávesy. Naštěstí existuje hned několik možností. To jednou je pouštět to s MIDI driverem ALSA Sequencer. Má takovou drobnou nevýhodu, že ve chvíli, kdy zapnete jacka, tak v tu chvilku připojené MIDI zařízení jsou přepojené do toho jack světa, jack MIDI světa, ale ve chvíli, kdy připojíte něco dalšího, nebo to odpojíte, zapojíte, tak to tam zmizí. Tak existuje proto další věc, která se jmenuje ALSA tu jack MIDI daemon, kterou když spustíte, jak je tam napsaný, s parametrem E, tak tohleto přepojování dělá automaticky, i hned tak něco se připojí, odpojí, a co je na tom hezký, a o čem jsem se teda jenom dočet, nedokážu to posoudit, že prej má je nejpřesnější v těch časových záležitostech tady těch věcí. Tady latence, o ní už jsem mluvil, to je zajímavý, existuje programek krátkej, který dokáže změřit latenci. Já to tady nebudu ukazovat, protože by to bylo hrozně nepříjemné a nebych to musel rozpojovat. Ale funguje to tak, že na výstup pošle nějaký signál, který to dokáže rozpoznat, a pak někde na vstupu, buď to třeba mikrofonem, nebo rovnou, že propojíte výstup s vstupem zvukovky, dokáže měřit, jak dlouho prostě trvalo, než ten zvuk, kde vzniknul a dostal se zpátky. Když bych to udělal mikrofonem, tak je to fakt takový hrusný hluk, takový pískání, bolest z toho uši, a nebudu nikoho trápit. Jak jsem řekl, jack je démon. To jenom běží a nemá to prakticky žádný rozhraní, ale jelikož veškerý ty připojení a tak dál lze měnit externě, různě s aplikací, bez toho by to skoro nešlo, by to bylo nepoužitelné, tak existují za prvý ty dva QJack Control a Patch H, ve kterých se dá to propojovat vizuálně. Může to vypadat třeba takhle. Je to docela peklo, že jo? Ono to naštěstí ten software, ten Ardour, o kterém za chvilku budu mluvit, tak ten to umožňuje propojit daleko příjemnějším způsobem. Já jsem si nejdřív z tohle byl hrozně nadšený, ale ve chvíli, kdy prostě se těch tracků nebo respektive softwarů tam objeví víc, tak je to peklo a nedá se s tím vůbec pracovat. Není to přehledný nic. Pro základní práci řekním, že OK. Tohle, když se na to podíváte, tak to byla skladba, která má asi tak 15 stop. No. Tak to pak vypadá takhle. Tak přejdu už od těch, řekněme, nízkoúrovňových věcí a vrátím se zpátky na začátek téhle přednášky, tedy k notaci. Když chceme tu muziku dělat, občas se hodí nějakým způsobem si zaznamenat, co vlastně vůbec teda budu hrát. A k tomu můžou sloužit právě tyhle notační programy. Jejich asi největší síla je v tom, že člověk vidí v těch notách a že to může exportovat do PDF, takže ve chvíli, člověk chce nahrávat symfonický orchestr, tak to do tohle nabouchá a pak jenom rozdá listy hudebníkům. Já předpokládám, že pokud někdo bude nahrávat symfonický orchestr, tak to nebude dělat v Linuxu, no. Ale to je detail. Jedním ze způsobů, jak muziku notovat nebo jak ji zapisovat, je Music XML. To není ale teda, je to jenom XML-ko. Nepřál bych to někomu psát ručně, není to vůbec, to tomu neslouží, jo. Jenom absolutně totální masochista, nejspíš ani ten by to psal v ruce. Ale jako je to poměrně široce podporovaný, umí to snad Cubase, umí to spousta těch, prakticky každý software, který umí zapisovat noty, umí číst nebo zapisovat do Music XML. Takže to může být výhoda. Mám pocit, že dokonce snad i Wikipedie, že na Wikipedii se dá vložit Music XML a ono to zobrazí noty. A to nechci kecat, tím si jistý nejsem. Další věc je Lilypond, což je takovej hudební LaTeX. Opravdu má to úplně stejnou syntaxi jak LaTeX, já si myslím, že to vůbec třeba nevyužívá engineu LaTeXu, ale zase zapisovat to je prostě pro masochisty. Já tady mám krátkou ukázku toho, jak to vypadá. Tohle to je dvoutaktový song. Fakt tohle psát není nějak příjemný. Nicméně zase dá se to integrovat do MediaWiki. Já jsem to použil, máme takovou malou kapelní wiki, tak tam občas píšu druhýmu kytaristovi, jak se hrajou akordy. Je to strašný peklo. V tom psá opravdu ručně, na to neslouží. Nicméně existují Lilypond editory, který jsou něco jako Lix,
Tedy, že na jedné straně třeba píšete ten lilipont, na druhé straně vidíte výstup a většinou umožňují i nějaký jiný vstup. To je důležitý u veškerý tyhle notační programy. Bych nepoužíval, pokud nemají MIDI vstup. To znamená, že člověk bouchne takhle do toho a ono to prostě zapíše ten akord do not. Protože klikat to už jenom kvůli tomu, jak člověk se klepe ruka, že jo, jde to špatně. Tady jsou napsány nějaký, který jsem našel, z nich jsem žádný nepoužíval. Vlastně já obecně neumím ani noty, takže nemůžu prostě zapisovat noty, že jo. Jedním z těch programů je MuseScore, ale vlastně sám ten neumí exportovat do Lilipondu, ale je takový, přijde mi, že takový nejznámější, byl součást MuseSequenceru, který jsem nikdy nepoužíval. Relativně to hezky vypadá, docela dobře se používá, i když je trošku buggy, pokud jde prostě o ten vstup, výstup, ve chvíli, kdy jednou jsem, někdy je potřeba to restart, ne, kecám, zapnout a přepnout engine, na který se to má připojit, a pak to funguje, bez toho mě to nějak blblo. Poměrně oblíbená věc, ale já teda absolutně nechápu proč, je Tux Guitar, což je pro kytaristy, je to taková kopie pro socky Guitar Pro. Má, já nevím, jsem tam psal, je tam UX, tedy User Experience, ale o tom bych nemluvil, pro mě to je spíš User Suffering. Já u toho trpím, když to musím používat. On to nemá ani třeba copy-paste, takže ve chvíli, kdy člověk, a že u muziky se to děje, často se něco opakuje, tak to musíte nabouchat prostě znova a znova a znova. Je to nepohodlný. Nicméně na přehrávání, že jako člověk chce prohlídnout jiný taby, někoho jiného, nebo třeba je zapsaný v Guitar Pro, ono to docela obstojně umí importovat právě z Guitar Pro, což je super, umí to dokonce líp než Guitar Pro, Guitar Pro některé věci nenačte, Tux Guitar, jo. Ale je to fakt dobrý, jenom to, aby se to přehrálo, prohlídlo a skončilo, protože psát v tom něco je peklo. A jedna věc je Chord.ee, což je command lineová utilitka, která čte poměrně jednoduchý textový formát. Já nevím, jestli jsem tam nedával. A to vůbec nevadí. Má to výstup do postscriptu a je to dobrý napsání takových těch právě pro ty táboráky. Člověk píše text a do hranatých uvozovek hodí akord a ono to vygeneruje postscript, který bude mít ať už ty akordy nad danou slabikou, kde se má hrát, tak dole akordové značky pro ty, kteří to neumějí. Má to prej databázi 400 akordů, což si myslím, že je poměrně slušný číslo, takže to bude umět i všelijaký baje a podobné věci. Tak přejdu k těm hlavním nástrojům pro tvorbu, kterým se teda říká Digital Audio Workspace. Chtěl jsem, původní plán byl jakože tuhle přednášku, že tak nějak budu mluvit nejdřív o jedné věci, potom o druhé věci, ale pak jsem zjistil, že vlastně to nejde, protože ono se strašně prolíná. Ten notační software se trošku prolíná, protože umí částečně fungovat jako takový primitivní MIDI sequencer. Ale tady v případě těch věcí, o kterých budu mluvit, každá z nich dělá všechno, ale některé věci líp, některé věci hůř. První Audacity, což je takovej, škoda, že tu není hody, protože toho by to určitě zajímalo, jak mu pohaním jeho oblíbený program. Je to taková, je to fajn věc na, řekněme, nahrávání, když člověk chce sednout k mikrofonu, nahrát a vydat to. Případně tomu ještě přidat nějaký drobný efekty, ale s těma už začíná být taková nepříjemná práce. Není to real time, asi dneska už možná jo, nechci kecat, ale není s tím vůbec příjemná práce v tomhletom smyslu. Je to dobrý opravdu na to nahrát, případně to rozřezat. Nějaká taková jednodušší práce, jo, ale cokoliv složitějšího bych tom nedělal. Neumí to MIDI, umí to nahrávat jenom buď to mono nebo stereo, což může být třeba pro bicí dost málo. Další věc je Rose Garden, což, jak jsem tak občas všimnul, všichni to docela adorujou. Ale já jsem tady už napsal, že to je User Suffering, nicméně hrozně se to používá. Fakt, je to, nepřišel jsem na to, jak to používá rozumně. Nikde jsem viděl srovnání s Cubasem, což mě skoro rozesmálo. Dneska, když jsem viděl Cubase, tak jako prostě to je extrémní rozdíl. Osobně bych to použil asi jako kdybych chtěl, jako MIDI sequencer by to mohlo být dobrý. Jenom jsem zkoušel hrát jako na piano a ono to umí celkem hezky nahrávat, přehrávat. Na to je asi dobrý, ale na zvuk ne. Ať si říká, kdo chce, co chce. Další věc je LMMS. To má taky docela blízko k tomu sequenceru, i když není to tak úplně pravda.
Já už ho ukážu. Teď teda to bude strašný. Musím se najít volnou plochu. Tak ono se mi to začalo puštět někam jinam. Malinký moment. LMS je úplně ideální asi pro tvorbu různé elektronické muziky. To je, myslím si, jeho takový hlavní účel. Nahrávat se s tím dá asi taky. Ale jak říkám, zas to bude prostě peklo. Nicméně nějakou elektronickou muziku na to už to může být použitelný. Jo. Má to spoustu jako v sobě integrovaných nástrojů, umí to využívat spoustu těch Linuxových efektů. Já se podívám, jestli to hraje. Ono mi to hraje do toho, ono mi to hraje tady do repráčku v notebooku, tak já to hodím na velký. Občas to není úplně stabilní, někdy prostě to musím zapnout třeba na 5x, až to začne. Je tady, jsou tady různý, jo, já jsem to nevhodil na tu, že jo, to pardon. Ale ne. Tak, tahle vypadá. Já nevím, jestli je tam něco vidět, jo, vyšlo se to všechno. Má to tahle jednotlivý stopy, dá se říct, do kterých se pak dá pomocí právě toho Piano Matrix, jak jsem předtím o tom mluvil, zapsat nějaká ta melodie. A když to pustím, jo, nevymýšlel jsem samozřejmě nic složitýho. Má to hromadu prostě už předpřipravených presetů, některý z nich i docela fajn, má to i nějaký samply, jsou s tím dodávaný. Tam nevidím vůbec. Dělal jsem v tom jednu takovou krátkou skladbu pro naši kapelu, bylo to jenom intro. Posloužilo mi to na to skvěle, už to jde napojit výborně na MIDI, včetně toho kontroleru. Já to pak ukážu asi v té ukázce, která bude potom. Teď to bylo jenom tak, abyste viděli, jak to vůbec vypadá. Tak to zase zastřelím. Uživatelský rozhraní, jak tam píšu, není teda úplně ideální, občas to trošku pokulhává, člověk si musí zvykat. Některý software prostě zapnu a hnedka ho dokážu používat, s některým trpím. A některý zahodím, třeba ten Rose Garden. A takový můj hlavní příspěvek dneska tady je Ardour, který má k tomu ideálu ve formě Cubaseu asi nejblíž. Je to teda pořád vidět na tom, že to je open source. Padá to, někdy to zasekne, je to pomalý. Není to úplně dokonalý, nicméně dá se s tím nahrát už i skladba, jak jste tam viděli to propojený, to byl právě ten Ardour, tak s tím, ten už se dá použít k tomu, aby člověk vytvořil něco rozumně znějícího, rozumně vypadajícího. Umí to dokonce i video, na to jsem ho nikdy nepoužíval. Má to podporu pro hromadu efektů, já myslím, že jsem tam napsal, nenapsal. Od verze 3 to podporuje MIDI, takže si člověk může i naklikat prostě ty bicí v tom a pustit to do nějakého programu, který to zahraje. Existuje non-DAW, já nemluvím, jak to DAW číst, jo. Ono se to opravdu takhle jmenuje, je to nějaký balík, teďkonc asi čtyř kousků softwaru. Má to webovky, tvrdí, že to je náhrada Ardouru, že je napsaný líp, aby to nebylo pomalý, že to jako odstraní ty Ardourovský bottlenecky. Nicméně ve snaze o zkompilování jsem to vůbec neskompiloval. Takže ho nemůžu ani ukázat, ani jsem ho nemohl vyzkoušet, jestli je fakt lepší. Prej to umí import z Ardouru, takže když člověk bude jednoho nechtít přejít, asi by to nemělo být problém. Tak pomalu přijdu k těm efektům, to už se blížím ke konci. Myslím, že jsem to tam napsal špatně.
Na Linuxu jsou nejčastější teda ty LACPA LV2. Dokonce existuje LXVST, Linuxový VST, což jsem zjistil až dneska. Ten, to všechno to umí Ardour, ten zase neumí, myslím, to DSSI, nejsem si tím jistý. Efekty jsou některý standalone, například tenhle ten konvolver. Konvoluce je taková matematická operace, já nevím, jestli to někdo zná. Já třeba téměř vůbec, nicméně vím, že jde o integrál, že tam, no, je to strašně. Pro mě to je složitý, ale vím, co se s tím dá dokázat. Dá se s tím udělat reverb, tedy ten dozvuk, a dá se s tím simulovat reprobox. Když člověk má nějaký aparát, nebo respektive efekty distortion, simulovaný přesto přes software, tak sám o sobě zní naprosto neskutečně ostře, nepříjemně, nedá se to poslouchat. A právě ty simulace reproboxů dokážou udělat to, že to bude znít, jako kdyby to znělo přes reálný reprobox. Kytarový reprobox má takovou zvláštní charakteristiku, kdy nejvíc hraje někde tak okolo těch 100 Hz, až já nevím, po jaký vejšky, ale prostě poměrně rychle to klesá a vejšky nehraje téměř vůbec. Nebo míň, že nejsou tak ostrý. Já to pak zase ten Jack Convolver ukážu, jestli ho teda rozběhnu, a ten bych měl. Ten mám připravený i právě s těma efektama. Jaký to prostě pak dělá rozdíl s tou kytarou. Jak říkám, ten běží standalone, je to konzolová utilita, i když tomu existuje GUI, ve kterým se to dá naklikat poměrně pohodlně. Tak, potom přejdu teda k efektům, které už nejsou standalone. První jsou CALF, vůbec nevím, jestli ta zkrátka něco znamená. A jsou to podle mě nejlepší efekty pro Linux, který jsem jako potkal. Mají úplně úžasný GUI, všechno tam člověk vidí, jak to prostě probíhá, kde přesně ten zvuk zrovna je. Obsahují hromadu efektů od kompresoru po, já nevím, co tam je. Jsou tam i synťáky, je tam toho fakt hrozně moc. Já teď konce ukážu zase. A nebo že bych to, já to nechám na potom, protože než bych to všechno nastartoval, tak by mě to trvalo. Je to opravdu asi nejhezčí sada efektů, já nevím, kolik je, asi 15, kterou jsem našel. Je to open source a fakt skvěle se to používá. Dokázal bych si představit žít jenom s tím pro moje amatérské potřeby. Další je Invada. Ta má taky poměrně hezký grafický prostředí, nicméně už tam není ta úplně zpětná vazba. Člověk tam sice vidí, co to s tím zvukem udělá, ale nevidí tam to, co se s ním děje konkrétně teďka. To u toho Kalfu tam to vidět je. Tam to fakt ukazuje prostě na tom kompresoru, kde prostě v jaký chvíli se teď nachází ten kompresor a tak. Tady u toho ne, tam jsou jenom vidět ty diagramy, jak to asi bude probíhat. Nicméně furt si myslím, že to je z těch lepších. Například tady proti OpenAV plugins, který jsou možná dobrý, ale třeba dneska jsem zkoušel delay a buď to nic nedělal, anebo naprosto nepropouštěl zvuk. To si myslím, že je takový docela nepřijatelný. No. Respektive, že to postrádá smysl. A navíc mají takový naprosto uchylný názvy. Co si myslíte, že dělá Panda? No, že jo. A některý mají třeba roomy, jo? Efekt roomy, tam se dá vytušit, že to bude asi reverb, ale u ostatních fakt ne. Fakt vidím, koukám na název a... A ono to má navíc takový trošku zvláštní GUI, dá se klikat přímo do grafu, který jako tak nějak znázorňuje, co to asi tak bude dělat. To je fajn, nicméně ty názvy a to, že občas to vůbec nefunguje, nereaguje, to je špatný. Dneska jsem našel i Distro, to je šílený název, který nějakým způsobem se věnuje portaci různých pluginů, které jsou třeba pro vidle nebo pro jabka na Linux. A hned to kompilují pro tři platformy, nebo jak to říct, pro tři API, pro LV2, pro Linux VST a pro DSSI, jsem myslím, nebo pro tu LACPU, no. Že vyloženě jako snaží se, je to docela hezký balík, i když některé věci jsou jako docela sporné, jestli jsou vůbec k něčemu. Našel jsem tam synťák, který mě zabral téměř celou obrazovku na Full HD, no a bohužel se ho nalesl jediný zvuk.
Takže možná to bude můj problém. Našel jsem i ZAM plugins, což je od nějakého studia, nejsem si jistý, nakolik profesionálního, že se asi vyvinuli vlastní pluginy. Zaujalo mě i ta jedna jejich nahrávka, kterou tam měli, oni nějaký studio, že prý používají jako open source software, a ta nahrávka, která tam byla, tak tam byl bubeník tak mimo rytmus, nebo jestli to byl vůbec bubeník, možná automatický, a i ten byl mimo rytmus. Krom těch efektů jsou ty instrumenty virtuální, ty jsou buď to ty Dizzy nebo LV2, povětšinou to jsou to syntezátory, takže vytvářejí nějaký zvuky, které jsou nějaký orgán, jak se to jmenuje, varhany, a to tam je asi nejčastěji vídat, právě třeba v tom calfu jsou. Některý jsou i standalone, to je například Zin a DD Sub FX, což si chápu, tak Zin je nějakým způsobem název, a DD jakože to je aditivní syntéza, Sub jakože umí substrační syntézu a FX asi, že umí efekty. Nějakým takovým způsobem podle mě ten název vzniknul. Má moc rozsáhlou banku presetů, takže se s tím dá vyloudit docela dost zvuků. Některý jsou i zajímavý, některý jsou jenom šumy. Drum Gizmo je taky umí být standalone, ale nepodařilo se mi to rozchodit. A je to, jestli znáte EZ Drummer, to je pro Windows VSTi plugin, ten umožňuje, ten má přenahraný nějaký sady bicích, a pokud člověk nemá bubeníka a chce mít v songu bicí, reálně znějící bicí, tak může použít právě tady ten EZ Drummer nebo to Drum Gizmo, který teď na webu mají nějaký tři sady. A nezní to vůbec špatně, mají to nahraný tím stylem, že je to prostě jak to nahráli, tak to poslali do světa. Zjednodušeně řečeno. Mají tam nějakým způsobem odstupňovanou dynamiku. Zní docela dobře, člověk si s tím musí ještě pohrát v rámci právě těch efektů, protože to vogejtovat. Nicméně myslím si, že to je moc hezký projekt a hlavně si myslím, že je použitelný. Jediný jeho problém je, že to sežere strašně moc paměti. Ono, když načtete přes giga samplů, tak musí být v paměti, aby to bylo rychlý. Hydrogen je taky takový bubeník. Standalone aplikace to asi nejde použít jako plugin. Je to známá aplikace a použitelná je podle mě jenom jako takový lepší metronom. Zvuky jsou strašný. Já to třeba tady pustím, protože to mě nebude trvat moc dlouho. Co nejsem jistý, jestli to mám připojený k jacku nebo k tomu, nebo k alze. Preferences. Jo. Já, prostě na cvičení super. Už jenom proto, že to člověk zapne, nakliká a hraje to. Na rozdíl toho Drum Gizma, kdy člověk musí řešit nějakého toho hosta, naklikávat se midi a takové věci řešit, mapování z toho a soupravy. Tohle prostě hraje. Nicméně myslím si, že ten zvuk je dobrý opravdu jenom na to, do nahrávky bych tohle fakt nechtěl. To by asi nikdo poslouchat nemohl. No. No a poslední, jak jsem mluvil o tom masteringu, tak na Linux existuje Jamin. Je to JAM, Jack Audio Mastering, myslím, možná, nejsem si tím jistý. Jak jsem říkal, mastering jsem nikdy nedělal, takže tuhle aplikaci jsem jenom vyzkoušel, co asi tak umí. Zajímavý na ní je to, že dělá on-fly ten mastering. Tedy, že většina, možná, že všechny ostatní, nevím, jak říká, mastering jsem nedělal, ale většinou je to zvykem mastering dělat tak, že si člověk otevře nějaký WAV soubor a s tím pracuje a pak ho exportuje. Tohle ne, tohle má prostě jackový vstupy a jackový výstupy. A člověk si to všechno nakliká, jak potřebuje, může si to zároveň, to uvádějí autoři právě jako výhodu největší tohodle softwaru, že si člověk může, když prostě se mu třeba nezdají basy, takže si přidá už prostě v tom softwaru, který je tam pod tím, nebo nad tím, těžko říct, že tam se prostě třeba přidá kopák
a nepřidá celý to frekvenční pásmo, takže tím zároveň znásobí nebo zvýší hlasitost i věcí, které nechce, třeba basy, i když chce vytáhnout jenom kopák. Na druhou stranu to zase klade nároky pak na uživatele, že musí řešit, kam pak mu ten výstup vůbec leze. A tyhle ty věci, protože do souboru to, i se pochopil dobře, zapisovat neumí. Tak. Já jsem se dostal na konec druhé části, takže bych se chtěl zeptat, jestli jsou nějaké dotazy. Je tady jako strašně moc věcí, o kterých jsem nemluvil, o kterých by se dalo mluvit a mluvit a mluvit. Kdybych to chtěl všechno probrat jenom malinko víc do hloubky, tak bych potřeboval celý semestr SUTu a ne jednu jedinou přednášku, která navíc už trvá zatím jenom hodinu. Já jsem docela rychlej, mě docela vychází hezky. Myslím, že tady budu s tímhletím díl. A potřeba bych daleko víc času. Tady jsem to opravdu probral po absolutním povrchu. Kdybych už to bral mý po povrchu, tak nemluvím, že jo. No, takže jsou nějaký dotazy teda? Ty jsi vypadal, že něco chceš? KX Studio, já o tom slyšel, já mám pocit, že celá distribuce. Jakže? Jo. Jo. Jako tahle ono, spousta, já jsem tady řekl jenom o části softwaru, kterou jsem používal hlavně já, o který vím, případně to nejlepší, co jsem za, já nevím, jak dlouho se tomuhle snažím věnovat, jo, hrozně krátce, asi rok, tak co jsem za tu dobu na co jsem za tu dobu přišel. Jako určitě... No, jako já nevím, jak to dělají, ale screenshoty libovolné Linuxové aplikace vypadají stokrát líp, než je pak realita, jo? Je to jako docela škoda, protože někdy to fakt stačí jenom drobet nakopnout a funguje to dobře, jo? Někdy to je ale prostě peklo, hlavně z toho uživatelského hlediska. To já si myslím, že... Jako dneska Linux je daleko na výši, na rozdíl proti tomu, co byl před, já nevím, 10 rokama. Před 10 rokama, kdybych mluvil o nahrávání na Linuxu, tak se tady sejde plná místnost a všichni se mi budou celou dobu akorát smát, že jo? Už jenom proto, že bych neměl téměř o čem mluvit. Něco ještě, když tak... No? Pokud jde o víc zvukovek, tak já jsem... Tohle to taky nedávno jako nad tím přemýšlel, řešil to. On je tady problém v tom, že v časování. Většina tady těch zvukovek, především integrovaných USBčkových a podobně, nemá žádnou synchronizaci a on není ani tak asi velký problém v tom, že by... teď jsem úplně zapomněl, co jsem to chtěl říct. Nicméně problém může být v tom, že ty zvukovky posílají ty data drobet jinde časově. A jedna může být třeba o něco málo rychlejší a můžou tam, nepůjde to rozumně synchronizovat, jo, ty zvukovky. Nicméně existují projekty, já se teď nevzpomínu, jak se jmenujou, které umožňují pomocí toho, že se v jacku vytvoří nějaký dummy protokol, dummy backend a ty jednotlivé zvukovky tam nacpou jednotlivé aplikace. Takže to v zásadě bude se tvářit, jako kdyby tam člověk měl jednu více vstupovou zvukovku, ačkoliv tam bude mít několik méně vstupejch. Neskoušel jsem to, bohužel já sám mám v tuhle chvilku jenom jednu zvukovku, ale tomuhle právě nějakým tomu glitchování, přitom ve chvíli tam bude víc těch zvukovek a desynchronizaci jsem se chtěl vyhnout, tak jsem začal radši schánět tu 8-vstupovou zvukovku, se kterou bude ta práce asi přece jenom snadnější a hlavně si člověk bude jistý, že to opravdu bude synchronizovaný. Ono pak existují, mají to myslím Focusrite Scarlett a i ty nižší řady, že mají, nebo vlastně ty mají možná ADAT zase, ale že mývají prostě nějaký synchronizace časový a že pak tohle dokáže víc zvukových běžet spolu dohromady. Existují případně protokoly, právě ten ADAT, ale nejsem si jistý, kolik ten je schopen přenášet stop. Já jsem úplně právě, jak říkám, do té profesionální sféry neproniknul, zatím jsem jenom čirej amatér, který si doma na koleni snaží dělat muziku, jo. Dál jsem se fakt zatím nedostal a nepředpokládám, že dostanu.
Tak nějaký další dotaz? Takže asi ne. Tak teď bych se zeptal já. Chcete teda praktickou ukázku tedy? Jak se takový software používá? Ono to... Tak jo, tak na to půjdem. Teď možná si klidně můžete skočit někam na kafe, protože mě bude trvat chvíli, než to všechno připravím. Je na mě vidět? No to bude hrozně náročný, já jsem doufal, že tady budu mít Full HD projektor, což se nestalo. A tohle má tak strašně malý rozlišení, že se mi to na to snad vejde. Tak. No, a že se to tam vejde. Tohle naštěstí půjde někam dát do pryč. No. Moc toho vidět není, ale tak snad to bude stačit. Ach jo. Tak tohle zrovna, co tam vidíte teď tady to na vrchu, tak to je celý rozhraní toho bicího, jak říkat, automatu, by toho softwaru na ty bicí. Jestli mi to nebude nějak blbnout, tak za malý momentík budu schopen pustit na tohleto právě nějaký bicí. No zase problém, že se mi odpojuje veškerý ten software od toho jacka. Někdy to prostě padá, nejsem schopný s tím udělat nic. Jo, tak tahle někdy to je veselý. Je možný, že to je třeba jenom tím, co mám já za distribuci. Každopádně... Mě to tady padá furt. Někdy to dokáže běžet strašně dlouho, někdy to 10 minut a padá. Zase by se dalo skoro říct, že jakmile to nespadne na začátku, jak to vydrží dlouho. No, tak já to musím odstřelit. A tak se to odstřelilo samo. Bude to chtít ještě hodně práce, než to bude opravdu použitelný pro profesionály.
Jestli něco je pro profesionály opravdu jako překážka v tomto nepoužívat, tak si myslím, že to je tohle. Ne, že by ten software byl nějak špatný ohledně svých funkcí, jakože spíš ohledně toho, jak prostě občas nefunguje. Jako například teďka, to byla moc hezká ukázka, že jo. Já jsem teda chtěl spíš ukázat, jak to bude hrát, ale tak třeba příště. Teď to běží. Tohle je normální, no to tady u toho padne vždycky tahle. Ale pak se stačí připojit a ono to zase běží většinou už na pořád. Jo, teď to třeba proběhlo v pohodě. To drum gizmo, tam jsou důležité dvě věci. První je drum kit, tedy nějaká konkrétní souprava. To je soubor XML-ko, ve kterém je jenom namapováno, že virbl, řekněme, je tady ten zvuk a tady ten zvuk, respektive tady ta sada zvuků, protože, jak jsem říkal, tak je to nahraný nějakýma prostě několika mikrofonama a jako je to snaha tam udělat, aby to připomínalo, když to člověk nahrál sám, tedy včetně přeslechu. Člověk dupne do kopáku a ten zvuk se objeví i v kanále pro virbl. Tím pádem, když člověk to chce použít, tak to docela připomíná, jako kdyby to doopravdy sám nahrál, ačkoliv použil už předpřipravený samply. Tak zatím to prošlo. Vypadá nadějně. Já teďkonc tady to, co vidíte, je QJack Control, to je ta propojovací aplikace, kontrolovací. Já tady zkusím teďkonc jít tady to garážký MIDI, ne, kecám, vemu ho tady. To je ten Alpha 2 Jack, Alza 2 Jack MIDI Demon. A zkusím to připojit tahle do obou MIDI vstupů toho daného programu. Zatím to nespadlo, to zní nadějně. Takže teďka, když vybuchnu do klávesy, tak se nic nestane. Tady ta věc teda, jako, to nemusí být... Slyšel jsem zvuk? Jo, aha. To jako tady teda to nutně nemusí být problém Linuxu. Já jsem zjistil, že tohle občas prostě nefunguje, když třeba poblíž mám mobil. Tak já hodím mobily úplně na druhou stranu místnosti. Ať mě to neruší zařízení a ono se stejně pořád nic neděje, což už je ale špatně. Prostě to nic nedělá. Přitom tady je MIDI 2 a ten mám připojený. Teď se začaly dít hodně divné věci. Jo, aha. Já se tady mačkám klávesu na klávesnici tím kabelem. Tak, no. Tak někdy pomůže prostý odpojení a zapojení. Vyzkouším, jestli to je tenhle případ. Strávil jsem tím tenkrát asi tak snad hodinu nebo dvě, než jsem vypátral, že prostě stačí odpojit a zapojit a ono to může fungovat. Jo, už to hraje. Bouchám do klávesy, jo, já nevím, ono to není asi vidět, já sundám tohle dolů. Ať na mě vidí tamhle pán zádu. A já se... Takže samozřejmě tohle je jenom opravdu propojený nějaký MIDI, načtený plugin, nic víc a už jsem schopen hrát bicí. Záleží pak na tom mapování, tam jsou soubory, člověk si to musí opravdu projít, zjistit, jak to tam je, buď to, jak to tam je, anebo se to přizpůsobit sobě, protože úplně to nutně nekoresponduje s General MIDI. Nicméně snaží se tomu být asi blízko, protože pokud se nepletu, tak tyhle ty dvě noty jsou v General MIDI. Jedna je na bass drum a druhá na acoustic bass drum. Tady je zrovna sada se dvěma kopákama pro nějaký metaláky.
Takže když budu dělat skladbu, já vůbec nevím, jak to mám s tímhletím rozlišením udělat, jo? Ale nějak to zkusím. Ten Ardour umí vkládat MIDI, respektive editovat MIDI. Teď jsem sem vložil takový krátký MIDI region, tady těm věcem přesouvatelným se v Ardour říká regiony. To je takový základní prvek, když něco nahraju, nějaký hluk, zvuk, tak bude prostě právě tenhle, tak to bude tady ten region. Teď se tady takhle ukáže nějaký zase ten matrix, jak jsem říkal, ta matice, kdy na jedné ose je čas, na druhé straně výška zvuku. V tomhle případě to není tak výška zvuku, jako spíš konkrétní band namapovaný. A teď musím najít, v které části to je. Navíc nejde u toho požár kolečko, což je peklo. Už se začínám blížit. Furt nic. To MIDI to umí i nahrávat, takže tady, když bouchnu takhle do nahrávacího butonku, pozor, tady to není takový typický, jak třeba takový ty právě jednodušší aplikace, třeba ten Audacity, tam člověk klikne na nahrávat a nahrává to. Tady tím, že to je vícestopý rekordér, tak je potřeba říct taky, který tracky nahrávat. Je to z toho důvodu, že prostě, když člověk třeba nahraje ty bicí a teď se tam vytvoří zase další track, tak chce nahrávat do něj, zjistí, že to podělal, tak to nahrává do něj znova a tak dál. A je potřeba právě říct, který konkrétní věci, do kterých se má zapisovat. Takže když teď zapnutý nahrávání, u toho bliká tady to nahoře a zapnutý nahrávání do tohohle tracku, musím nejdřív pustit play a teď to nahrává. Jo, tam vidíte, že se vkládají noty a tady to je ten kopák. Tak teď tady mám všechno, abych viděl, kde to konkrétně je. Jo, ono se v tom orientovat je nepříjemný. Když budu chtít, tak mě to samozřejmě může přehrát. Ten software, přesně jak jsem to nabušil, tak to zahraje. Pokud člověk je dostatečně dobrý v rytmu, nebo mu nebude vadit, že to pak bude muset srovnávat na konkrétní místa, klidně si to může nahrát na ty klávesy. Nebo pokud mám MIDI modul k elektronickým bicím, tak může připojit k nějakému MIDI vstupu právě typ elektronický bicí, nahrát si to na elektronický bicí a pak se tam pustit zvuky, který chce. Případně to ještě trošku urovnat, protože jak víme, nikdo není nejpřesnější. Takže tady ty jsou kopák, tohle to nejspíš je. To je virbl. A tady někde bude hajtka. Tak to je všechno, co já budu potřebovat. Já si to nahraju teda ještě jednou, ať to mám blízko sebe a mám to přehledný. Udělám právě nějakou základní stopu do té ukázkové skladby, která bude vypadat jednoduše, tedy to bude nějaký bumčvacht a do toho pak tamhle nahraju kytaru. Nemám ji ani vůbec naladěnou, takže jsem zvědavý, jak to bude znít. Ladičku jsem nechal doma, absolutní sluch nemám. No. On to nějak dopadne. Takže zapustím nahrávání. Pozor, po spoustě změn právě tady to globální nahrávání se vypne. Jo? Když teď to přesunu někam jinam, ono se to vypne. Je to asi taková ochrana prostě před uživatelskou blbostí. Protože se mně nemálokrát stalo, že jsem nahrával někam jinam. Naštěstí ono to nahraje ten region přes ten druhej, který tam ten starý nepřepíše. Má to i režim tape, kdy to vyloženě zapisuje jako na pásku. Takže když člověk začne nahrávat, tak to přepíše všechno, co tam bylo. Takže to musím zapamatovat. Tak, tohle mi bude stačit k tomu, abych si vytvořil nějaký jednoduchý bumčvach. A víte co, já to můžu nahrát celý. Ne, nebudu to nahrávat, teď ukážu i to zadávání not, ať vidíte, jak nepříjemný, nepohodlný to je. Tady je to speciální draw mod. Dobrý je tady mít zapnutý grid,
který to urovná na nějaký takt. Tady pak případně je i nějaká míra. Já to udělám opravdu naprosto nejnechutnější bumčvacht. Vůbec nevím, jak se to třeba maže. No. Prostě. Ono tohle to tam, myslím, přibylo poměrně nedávno, jo? Že třeba ještě minulý rok to v tom programu vůbec nebylo. Takže se dá docela chápat, že to není úplně dokonalý. Já věřím, že se to bude zlepšovat a po čase ten software bude použitelný i právě pro nějaký to profesionálnější použití. Teď mi nefunguje scrolling. No. Lepší je to připravit si prostě v nějakým programu externím, ale já fakt se nejsem jistý tím minimapováním, tak aby to nějak sedělo. Bouch, bouch. Jsem dal moc brzo. Trošku to rozšířím, tenhle region, ať se mi tam těch taktů vejde více. To spadlo, nebo co to je? Aha. Tak, já mám vytvořený základní beat. Trvalo mi to teda trošku díl, ale pro absolutní základ nějakého songu, který si chce třeba člověk nahrát doma sám, si myslím, že to není špatný. Nemusel jsem schánět nikde bubeníka, nemusel jsem schánět bicí, nemám vlastně prakticky žádnou výbavu na nahrávání bicích a stejně tady bicí hrajou. Ten metronom je tam taky důležitá věc, jsem ho měl zmínit možná ještě dřív, protože bez něj pak se ty muzikanti strašně rádi vylítávají. Mimochodem, dneska tady vůbec nebudu ukazovat nějakou kompenzaci latence, jo. Ono to umí už s nastavením toho jacka, to jde tam nacpat, kolik tam je latence, já to dělat nebudu, takže ta nahrávka možná nebude úplně dokonalá v tomhle ohledu. Já teďka tady zapojím teda kytaru. Mimochodem, je to někdo, kdo umí zpívat? Myslíš, že to umíš? Já hledu nějaký strašně jednoduchý tak dvouakordiák, takže mě bude stačit, že to já třeba jo. Já zpívat neumím a když neumím zpívat, tak se stydím zpívat, protože nechci ostatní trápit. Vůbec stačí, že budu teď potrápím tou kytarou, že jo. Au. Já jsem si přinesl mikrofon na tady to. Nahraju jednu kytaru takhle přes ten mikrofon a druhou pak ukážu ty efekty trošku v tom podání, ve kterém já to mám zažitý. Tak snad to není moc hlasitý, aby vás to netrápilo. Tady mám mikrofon, úplně úžasná, nejlevnější kopie, asi za 300 z eBay SM57, kterou tady k tomu jen tak položím, protože jsem si zapomněl vzít stojan. Což ale vůbec ničemu nevadí, ono to nějak hrát bude. Teda pokud to k tomu položím. Tak, než ukážu vůbec ten obecně, jak jsem mluvil o tom hardwareovém příposlechu. Tak já když teďkonc nechytne to vazbu,
Jde něco z repráku? Tohle je právě ten hardwarový příposlech, o kterém jsem mluvil, který se hodí, protože kdybych to prohnal nejdřív celým tím softwarem, tak ta latence bude, v tuhle chvilku tam nastavený poměrně veliký buffer, tak ta latence bude veliká a bude to docela, mě se tady zachytává kabel, bude to docela nepříjemný právě pak na ten poslech. Ani nemám trsátko nikde, no to je jedno. K tomu využiju tady tu. Tu jednu stopu, kterou tady mám připravenou. Jak jsem mluvil o tom jacku, že některé aplikace to umějí nastavovat sami, tak Ardour je právě jedna z nich a bez toho by to asi vůbec nestálo za něco. Jo, super. Se stává. Tak přemýšlím. Z mě se dělal včera kolega srandu, že mě se tohle určitě stane. Mě to zdiš většinou jako zrovna tohle to teda mě fungovalo vždycky. Jo. Tak. Tak schválně něco zůstalo od minula. Jak vám dám na ten zvuk, kluci? Načítá se to dlouho, ale můžu vám říct, že kompiluje se to ještě díl. Už je to poměrně dost jako rozsáhlej kus softwaru. Tak to vypadá, že jsem přišel v obicí. Nepřišel, jsou tam. Tak, typický. Absolutně nevím, z jakého důvodu, ale občas mi to takhle prostě ohlásí zombified. A já to můžu pouštět znova. Já počkám, jestli to načte, ono to je možná kvůli latencím. Tedy, že když software neodpoví do určité doby, tak ho to asi zařízne. Jinak si to vysvětlit nedokážu. Tak věci jsou načtený. Tuhle chvilku by to teda mělo... Jo, já musím se zase připojit k Audio Engineu. A v tuhle chvilku to vůbec nehraje. Jo, protože mám vypnutou tu. Tak. Pokus číslo 2. Připojit k tomu úplně to samé, co minule. Hezký. Tak to nevím, proč mi dělá. Tohle se mi nikdy nestalo. A já to budu muset udělat asi jinak. Těch možností tady je dost, jo. To zase naštěstí ten software má několik možností, jak ty různé výstupy, vstupy propojovat. Navíc je na tom zajímavý, a oni se tím vlastně chlubí i na webu, je to, že co nejde propojit v Ardouru, nejde propojit ani v reálném světě. Prostě lze připojit jednu stopu do jiné stopy, klidně tu stopu samou do sebe samotný, takže hluk začne pískat, že jo. Teda samozřejmě, pokud to nespadne. Pak to připojit nejde nikam. Takže pokus číslo 3. Doufám, že už bude úspěšný. Já to propojím teď v tom druhém okně. To pak v rámci těch bicích, jestli mi to teda zase nespadne, ukážu i basy, což je možnost, kdy daná stopa nejde na výstup jako zvukovej, ale jde do, nebo respektive stopa, nějaký kanál, nějaký stopy, jde do nějaký jiný, jakoby virtuální stopy, který se říká bas. Ono to existuje i, když se třeba prostě zvučí živě, tak se tam od poslechy jsou prakticky různý basy a tak dál. Když se třeba část těch bicích pošle do nějakého basu, tam se nějak zefektuje a pak se teprve pošle na výstup. Případně se třeba víc stop pošle do jednoho basu
A dají se s tím dělat opravdu šílený zvěrstva. Co člověk nadrátuje v reálu, může nadrátovat i v softwaru, jen s tím rozdílem, že v reálu potřebuje mít kabely a tak dále, tedy mu stačí klikat myší a nesmí padat software. Tak já vezmu tady Trax & Bassist, to prošlo. Takže audio 1 a nahrávám Capture 1, což znamená, že by to mělo tohle brát, ale nebere. Zvukovku překto, zvukovku přebuzuju a neobjevuje se nic. Jo, on možná jenom vyplay monitoring, když tahle bouchnu. Jo, tak já malinko ještě snížím vstup a můžeme si, jestli mi teda budou hrát bicí. Ne. Tak tady musím znova načíst to. Musím než načíst ten kit, jak říkám u toho drumgizma. On se ho zombifuje a pak to určitě nebude fungovat. A ten minimap, který mapuje daný noty ke konkrétním bubnům. Takže prostě prakticky nějaký C-čko, myslím, C2, že je kopák. To je obsahem toho minimap XML. Každý ten kit, který člověk najde na netu, v tuhle chvilku jsem našel fakt jenom 3 na oficiálním webu drumgizma, obsahujou právě minimálně dva takovýhle soubory, někdy i víc těch minimap může být. Tady ten Muldjord kit obsahuje jenom jednu minimapu, která je tak nějak podobná tomu General MIDI. Já doufám, že mi to už nespadne, protože, no, paráda. Tak, teď by mi měli hrát bicí a já... Uděláme to trošku, ale ne. Udělám to trošku delší a vezmu celý tady ten MIDI region a takhle si ho nakopíru za druhej. Ale. Tak. Teď mám zapnutý nahrávání a nahraju strašně primitivní věc. Jo. To je taky důležitý. Je vhodný si to posunout trošičku. A hodit si tam metronom, protože bez něj nevím, kdy začít. To jsem zase něco podělal, že jo? Já už to vidím, no. Já už jsem slepej. Jsem se zapomněl zapnout kytaru. No to tak nehraje, co? No a zase mi to spadlo. A tak mám úplně naprosto nějaký základ, který je nepoužitelný, pro, aby se nazval muzikou. A tady mimochodem vůbec neslyším ten klik, takže o to horší to bude, jo? 3, 4. Tak jo, tady to končí. Když zmáčnu, když takhle najedu tím výběrem na stopu, zmáčnu esko, tak mi to takhle dokáže rozseknout waypool a tady tu část smažu. A ještě to má i fade out, takže já udělám takhle fade out. Tady když najede člověk takhle do rohu, tak se mu tam zobrazí takové trojuhelníčky, a ty, nebo trojuhelníčky, čtverečky a ty umožňují udělat fade out. Zmizí to do nekonečna, myslím si, že moc hezký song jsem nahrál, že jo? Krásný 2 takty, 2 akordy. Kdože si chce zaspívat? Ono mi to stejně spadne. To ne, ono to právě jako většinou... Tohle to zase projde, ono to nějakým způsobem... Asi si autoři
softwaru uvědomovali, že to občas prostě padá, tak to docela slušně zachovává všechny ty věci. A když člověk to zapne po pádu, tak se to zeptá, jestli to chce recoverovat. No, můžeš se přiblížit. Musím vymotat kabely. Tak, tady máš. Já ti ještě vytvořím stopu. Říkám, že se slyšet nepotřebuješ nutně. Ale ne, no tak mi to zase spadlo. No. Tak si počkáme. Znova to nastartujeme. Tak já zatím povím něco ještě o jednom softwaru, který jsem úplně dneska zapomněl. Tohle, Pile Pro PDMIC 78. Je to, fakt prodávají to v Americe asi za nějaký 300 na eBay, doprava je teda dražší. Je to kopie SM57, někdy jsem viděl i srovnání, jakože charakteristiky. A oproti SM57 to má akorát prý trošku víc vejšek, jinak to bylo téměř stejný. Je to trošku hůř zapojený uvnitř, tedy to zapojený jako nebalancovaný mikrofon. Tak jsem musel drobet popájet, abych z něho udělal normální mikrofon. To je, že to počíš, ono, když to nastartuje. Nemá to trafo, nemá to nic takového, jako mývají originály. Jo, tohle jsou moje napájené dráty. No to bylo se zapojený jako nejlevnější mikrofon někde z Teska. Dodávají k tomu kabel, který má na jedné straně normálně XLR, na druhé straně jacka. Což fakt nechápu význam. No. Jo, tak já vyhodím úplně to drum gizmo, ať se nám sem neplete. Ty seš tady audio dvojka. Tak mi držte palce, to nesletí. Jo, hodně dobrý. Audio 2. V případě, že by tady, že bych nahrál třeba z 8 stupňů zvukovky, pusím se trošku, ať je to vidět. Tak tady tahle, tady ta oblast, tam by jich bylo třeba prostě těch capture 1, capture 2, třeba capture 8. A člověk by si mohl krásně naklikat, no tady to není moc vidět, ale určitě tu budou nějaký jiný, něco na tenhle způsob, že by tam měl v zásadě zase matici, co kam jde, že by jenom řekl, tady capture 1 jde do kanálu 5 a bylo by. Tak, já to mám připravený, nenahráváme audio 1, ale audio 2, jo, to je MIDI, chci audio. Zkus něco říct? Tak, můžeme jít na to. Tohle opravdu není normální, jo, to je jenom proto, že tady předvádím před lidma a on se stydí. To poslední. To fakt nevím. No, já jsem na to opravdu nekecám, nahrál asi 10 songů a takových problémů jsem neměl, jo. Jako kolega mě říkal, to tam přijdeš a budeš jim to chtít ukázat, a na ně to bude padat. Já říkal, tak snad ne, no, tak měl pravdu. Tak jedeme další pokus. Jedna věc, o který jsem mluvil, ty žlutý hajzlíky nahoře, jsou takzvaný X-runy, což je výraz pro to, když se to zapomene, ten software nebo hardware. Když prostě proběhne někde zásek a nemůže to být skutečně real time, vynechá to pár samplů, tak nastane X-run. Tady jich nastalo no hrozně moc. Tady jsou to napsané čísla. Nejsou, no. Zkusíme se to pustit. Já to teda ještě trošičku tomu zvednu. Ten tak. Mě to tady hrozně divně drnčí. Já nevím, co to teda je. Ale to je jedno. No, máme tady nahranou strašně krátkou věc. Já teď tomu zase obnovím ty bicí. Nebo ne, já ukážu teď ty efekty. Klidně si už můžeš jít sednout. Někam hoď na zem nebo na stůl. No, to je jedno.
Ukážu ty efekty, já mu teď něco hrozně ošklivého udělám s hlasem. Tohle to je seznam efektů, co tady mám, jo. Mám jich tady už fakt hromadu a sám se v tom nevyznám. Tak otevřu třeba ty calf. Jsem mluvil o 15, no tak to vypadá spíš tak 30. A celkem zvykem bývá dávat na hlas nějaký reverb. On tady možná částečně už tam bude, a to nevadí. Já ho tam přidám tam jeden reverb. Vložím ho do seznamu, mám tady přidaný reverb. To rozhraní je docela malý. Tahle vypadá, většina těch pluginů má buď to takový vlastní rozhraní, a nebo některý, případně ty LUTzpa, ty to mají myslím všechny, nemají rozhraní žádný, respektive jenom řeknou, já mám takovýhle ovládací prvky, má to hodnoty od 0 do 1000 a krok je 5. A to je všechno, co to, a ten host už se musí postarat o to, aby mu vykreslil odpovídající rozhraní, kde se to dá nastavit. Reverb? No, teď jo. Cože? Jo, to je tele, jo? Já vůbec neviděl, co to je kalf. Tak já nejdřív jo, to jsem jenom změnil tapeta, to vy tam ani nevidíte. A zase. Tohle není normální. To by nemělo být legální, aby to takhle padalo. Tak já to teda ještě jednou připojím. Já vůbec nevím fakt, proč to dělá. Nikdy mi to takhle nedělalo. Teď to teda zkusím pustit. Já fakt nechápu. A já vím, já zkusím jednu věc. Teď to je poprvé v pořádku, že mi to napsalo, že tam je problém. Já zkusím zapnout soft mode, který bude tyhle ty X-rany ignorovat. Nic víc. A dvě periody na buffer, to nevím, proč jsem to měl tak dlouhý. Tak to zkusím znova pustit. Tak, běží to. Uvidíme, jak dlouho. Ale... A teď to pustím teda s reverbem. Pamatujete si, jak to bylo předtím? Jo, přidá to tam do zvuku. Ono se to používá právě třeba na ty vokály, co tak vím, aby to tomu dodalo možná drobec barvitosti. Já jich tam dává málo. Tak, když to pustím teďka celý, tak to bude znít takhle. Jo, důležitý je, že ten reverb se dá jenom opravdu na tady tu stopu. Není tam žádnej, jo, je to opravdu po stopách. Takových efektů tady je fakt hrozně moc. Kdybych ho chtěl nějak jako udělat ošklivý. Je tu třeba echo, ale to je zas nezajímavý. Já ukážu ten, což je poměrně důležitá věc, kompresor. Já vůbec tady nevidím. Tady je. Tam uvidíte, jak to i krásně naživo prostě zobrazuje, co se s tím signálem děje. Tady tahle, ta linea, to je, jak se to bude chovat k různému průběhu. Tedy až tady do toho kolínka, to s tím signálem neudělá nic a od této chvíle ho to začne zkomprimovávat. Kdybych kompresi dal na nekonečno, tak víc než je tady ta linea, to nepůjde. Ono to má samozřejmě nějaký takzvaný attack a release, což znamená dobu náběhu a dobu jako vychladávání, kdy to zase přejde do normálu. To je proto, že ten signál, když je takhle, tak by to furt přeskakovalo a znělo by to hrozně. Já to zkomprimuju třeba takhle. A když to pustím, tak zjistím, že jsem zapomněl mít zaplay hlas. Tady ta tečka. Ta tečka, co tam je, ukazuje tu aktuální prostě hodnotu, tedy kde to tak je. To většina pluginů nemá.
A právě proto si myslím, že tyhle ty jsou nejlíp použitelný. Fakt se s tím pracuje dobře. Byl tam jeden, který měl navíc hrozně podivné popisky a neviděl jsem, co s ním, neviděl jsem si s tím fakt rady. Navíc ani ten výsledek nebyl nějaký dobrý. Kompresor se používá běžně taky na ten hlas, protože člověk někdy zpívá nahlas, někdy toho, někdy potichu, někdy od mikrofonu dál, někdy blíž. Tak, mluvil jsem o basech, tak já je ukážu taky. Tady se mě bude zrovna docela hezky hodit. Vytvořím tady, tady jsou tahle možnosti, může člověk vytvořit track, audio nebo MIDI, nebo oboje dohromady, to je vhodný, já tu teď nic takového nemám. Ale třeba pro nějaký autotune efekty se dá právě udělat jeden track, který bude mít ten vokál a v druhém bude MIDI, konkrétní noty, na kterých má ten člověk zpívat. A pak nějaký plugin, ten autotunový plugin pro Linux existuje, ale nefunguje moc dobře. Udělá to, že podle tý MIDI, že ten hlas doladí na výšku té MIDI noty. Takže pokud člověk neumí zpívat, tak to udělá strašný bordel, že jo? No a bas je jenom prostě opravdu taková sběrnice, do které se nedá, nemá to tady nahrávat, nedá se ní nahrávat, ale dá se udělat tady ta hrozně nebezpečná operace. Jo, prošlo to. Tady se to dá nějakým způsobem naroutovat. Já teda routuju úplně něco jiného. Já chci naroutovat tady ten vokál. Takže mu vokál, no tam není vůbec vidět, co tam vybírám v tom menu, že jo. Tam kliknu tady takhle dole na to, na tady to Ardour a vyberu tam Routing Grid a ono se zase kouslo. Ach jo. No tak já myslím, že se asi na Ardour vykašlu. Ukázal jsem tak nějak opravdu úplnej základ základů. K tomu, jak se nějakým způsobem dohrabat k nějakému songu. Kdybych ještě zapnul to drum gizmo, teď by se zase strašně dlouho načítalo a já už na to kašlu. Ať tu nejsme do večera. Přece jenom je už po 10. hodině. Tak zkusíme to LMMS. S ním udělám zase nějakou krátký proces. Ukážu i tu spolupráci s tím MIDI kontrolérem pro ovládání. S tím Korgem Nanocontrol. Že se s tím dá dělat hrozně zajímavý blbinky. Ten spadnul snad dřív ještě než na běh. No, tak to teda upřímně nevím, jak ukážu LMMS, ale teda. A jo, teďkonc už to běží. Hrozně vtipná věc, mimo to tam není vidět. Je tady to channels. Please enter a new value between 2 and 2. Vložte novou hodnotu mezi 2 a 2. Říkám si, že to není trošku zbytečná volba, ale nevadí. Tak to zkusím znova. Do čeho půjde výstup právě. Já musím zapnout tady jacka. Jo, už to naběhlo. Paráda. Tak. Já vemu tady nějaký úplně naprosto šílený zvuk z prezetů. Třeba tyhle ty monstro. Zní fakt hrozně, takže to bude super. Tak. A už je to hlásí, že mě zase vykopnul jack. Asi normálno. Ale hraje to, takže dobrý. Tak první věc, připojím to MIDI. On umí to tady takhle krásně vybrat, tak já řeknu, že chci MIDI input z garážký MIDI a můžu už hrát na klávesách. A to není všechno, hlavně jsem chtěl ukázat ten druhý kontroler, který slouží pro to ovládání všech těch točítek a že jich tady není málo. Já vím radši tady tahle tyhle ty točítka, tady pitch točítko, connectu kontroler, ano, by mělo stačit, když je to propojený a když to správně nastavím, že jenom zatočím a ono ho to detekuje, což se nestalo. Tak to zkusím ještě jednou, jo, a už ho to detekovalo. A teď, když budu hrát,
Já nebo to nevidíte, jo, tady točím tahle krouťáky. A ono to dělá něco takovýhleho. Takových věcí tady u toho je hromada, umí to i nahrávat. Já si myslím, že tak to má ten Ardour, ale tohle to když nahrává, tak to zarovnává automaticky na grid. Tedy když bych si chtěl tady udělat nějakou hrozně moc hezkou věc, řeknu nahrávej, on mi to zase vykiloval. Slyšeli jste, co jsem nahrál, a když to pustím, tak se to zarovnalo. No to není Ctrl Z, no to je hrozný. Tak jsem to smazal a zkusím něco nahrát znova. Ať je vidět, jak to, že to opravdu zarovná na ten. To má zarovnávají na 16, tak já to zarovnám na čtvrtky. Což je poměrně dlouhá doba, aby to bylo fakt dobře poznat. No to se třeba nezaznamenalo, protože to je, to ovládá nějaký, ten není zaznamenávaný, no nevím, jak to vysvětlit. Nicméně má to automatization, takže když teď teda pustím. No jak je vidět, že jak se to zarovnalo, tak třeba tady ty dvě noty jsem hrál sice po sobě a ono je to pochopilo špatně. Takže začal jsem ji hrát těsně před tím, než uplynula ta čtvrtina, tak se to hodilo i do ní. Což teda není asi úplně dobře, asi by to možná stalo na hlas jako bug report. Což si myslím, je to bug, když to nahraje? Nebo když to zaznamená notu tahle? No, záleží na toleranci. Já upřímně jako ve chvíli, když jak to jde po těch čtvrtinách a když to zahraju těsně před tou čtvrtinou, aby jí to zabralo celou, si myslím, že není úplně dobře. Že? No, ono to zarovná na nižší. Zarovnalo to na nižší v tuhle chvíli. Právě. No právě, že to nezarovnalo na blížší konec, že to zarovnalo na začátek. Já jsem se jenom drobet prostě přemáček, řekněme, a zmáčknul jsem to moc brzo a už to bylo na začátek. Má to i takový len... Já si nic nezobrazu. Jo, ono to je tady skrytý. Má to i Beat plus Bassline editor, který umožňují, že tam člověk nahází různý bicí nástroje za sebe. A potom je to, dá se brát jako takový nějaký drum loops. Já tady hodím tahle něco fakt jednoduchého. To mi zajímalo, co to bude. Já jsem, že to stačí. A já pak tohle můžu tady, tuhle tu samotnou, tenhle ten loop nechat takhle opakovat do kolečka a... Doufám, že tady máte někdo nějaký hudební sluchy, já tě vás pořádně potrápím. Umí tohle to i efekty, já jsem je teda v životě nepoužíval, tady dokonce ten efekt chain, takže kdybych to chtěl fakt zprasit, tak tam teď zhodím nějaký distortion. No, ale já to asi nebudu přehánět, nic z toho tam nedám. S tím se dá docela rychle zžít, ale na ty pokročilejší fičury to chce asi trošičku víc snahy. Zkusím ještě ukázat tu automatizaci. Ta se zase udělá tak, že člověk najde nějaký konkrétní prvek, který chce automatizovat. A vybere tady Global Automatization a edituje tady hodnoty. Je to strašně nepohodlný. Jo, to. Teď by to mělo chvílema vynechávat a chvílema hrát na hlas. Já jsem to vzal úplně v špatnou chvíli, takže tam nebude slyšet nic asi, nebo jo? Jo, funguje to. Tady tahle to volume, to volume nahoru, přes dolů.
To je pak dobrý, hlavně ve chvíli, kdy člověk chce dělat různý songy, nebo hlavně ty, nejenom v té elektronické muzice, ale i jinde, mají takový ty efekty, že ten zvuk tam nezní celý, že občas je vyfiltrovaný. Já zkusím teď zase tohle to úplně odstranit. Dát tam nějaký normální zvuk, ať jednoho člověka už jsem odehnal, nemusím odehnat další, že jo? To zní tak milé, že jo? Hodím tam jedno midi na ty klávesy. A teď musím najít nějaký filtr tady, ono toho je tady hrozně moc. Filtr. Tohle to namapuju na kontrolér. Na kontrol třeba na tady ten třetí točík. Tak. Jo, že to, tady to blzna filtr, to je taková z používaných funkcí hodně v té elektronické muzice. Mně se teda nedaří najít něco hezkýho, použitelného, jo. No a to si trošku jako třeba nějaký kvákadlo. Ty elektronické muzice to bývá hodně používaný a právě, aby to člověk mohl zapsat do toho, do té automatizace a nemusel s tím třeba ručně točit při nějaký finální produkci do MP3, kterou stejně vlastně to dělá co nejrychleji, tedy ne v on-fly, v real-timeu nějak, že by to zároveň hrálo, ale prostě snaží se to co nejrychleji naházet do souboru, by to nešlo, tak se udělá prostě ta automatizace. Jsem zase tam, kde jsem byl minule. A ono to začne filtrovat. Takže když teď tady nahážu nějaký noty. Ono to ještě zní dlouho. Aha. A filtr se ani nehne. To je nějaký selhání asi. Ale teď tam bylo docela dobře slyšet, že to tam nějak prolítlo. Právě k tomuhle slouží ta automatizace. To samý má Ardour, ale musím říct, že tam je to strašně nepříjemný editovat, respektive když jsem to dělal naposledy, bylo to nepříjemný. No teď s tomu možná vadilo i to, že to tam je napojený na ten, takže by to, nevím, no. Každopádně tohle to tam je, jsou to takový základní prvky, jak to používat, jak editovat všechny ty vlastnosti všech těch, jak se jmenuje, no, teď to slovo vypadlo, všech těch synťáků, to by bylo nadlouho, o tom zase poví Michal. To byl takový příjemný zvuk, není slyšet, co? No, tak tohle by bylo asi všechno k tomuhle programu, nebo se někdo zajímá někoho něco, co se dá s tímhle dělat za techno. Tady možná jsou nějaké ukázky, tak já zkusím něco načíst. Třeba tohle, což je, když jsem se snažil dělat hiphopovou verzi jednoho našeho songu. Jo, to je možný, to je nějaký rozbití. Posunu dopředu.
Tohle teda bohužel zrovna, co jsem dělal já, jo, takže to není furt nějak extra reprezentativní příklad toho, co to umí. A já tady nikde nevidím, možná tady, jestli někde budou... Nevidím tu prostě žádný exemply, no. Což je škoda, ono to totiž dokáže hrát, že by člověk nepoznal, že to je open source software. Jo, tady jsou demos, už to mám. Tak to zkusím. Tady nějaký drum and bass, tak schválně, jak to bude znít. To zní docela nezajímavě zrovna, no. I takovéhle věci to umí a umí to... Já jsem tam jednou právě našel nějaký example nebo něco a to bylo nějaký techno. Nepřipadalo mi, že by to mělo být nějaký open source software, který člověk někde stáhne, jakože spíš to připomínal už právě nějakou dražší produkci. No, tak asi tolik k tomu. Já nevím, jestli ještě něco jsem chtěl říkat, ale já tady poskočím dál. Úplně řeknu teda kam dál, ono jak to říkám, je to prostě strašně moc, o čem by se dalo mluvit. Hromada pluginů. Já doporučuji kouknout na web toho Jacka, ten Audio Connection Kit. Tam je stránka s odkazama a je tam fakt hrozně moc odkazů na různý pluginy, na programy, který s tím umějí pracovat. Já když jsem to četl, tak jsem říkal, tyjo, že bych o tom všem povídal. Pak mi došlo, že jako tady nejsem na týden, ale jenom tak na hodinu, ze který už jsou dvě. Takže jsem se na to vykašlal a vzal jsem tam jenom ty věci, které používám, plus to, co mě přišlo třeba v tu danou chvíli zajímavý. Já teda, jestli nejsou dotazy, už tak děkuju za pozornost. Doufám, že teda jsem, že to bylo nějakým způsobem zajímavý. Jo? Tak to jsem rád. Dík. Tak můžete vypnout.